trošku prosazoval, aby tady byla jednička, aspoň tady nebyla, takže tu jedničku se musíte všichni domalovat. Jak vidíte, vtipně jsme pokračovali v grafice, aby teda to bylo sesterské vydání. První knížka se měla jmenovat, nebo vůbec jedna knížka se měla jmenovat Na za Orlové, pak to na poslední chvíli padlo a pan Čech chtěl něco akčního, tak proto vznikla druhá zvaná Letadla. Když posíláme knížky třeba do Plenicu nebo někam, tak komunikace je pořadená 20 kusů drogy. Jo, dobře, děkujeme, už je zaplacená. Takže knížka je, je to teda volné pokračování, jak všude teda avizujeme, anoncujeme. Letečtí mechanici, to už je být starý. 50. let, abych řekl, no. Kukuruzník, tak to bude 50. let. Já jsem se nespočítal, kolik je teda příběhu tam. Já nevím. To taky ne. No a vzadu jsou obrázky, všechno teda fotografie autora. Oblíbené historické, jak letadla, také fotografie, i když dvě nebo tři jsou z letošního února v New Yorku, z leteckého muzea, z lodi, jak se to jmenuje? Intrepid. No. Takže to je asi ke knížce, jako formální stránce všechno.